teda. Ne, tady jsou autobusní zastávky. Ne, o můj bože. Ne, ne. Kámo. Nedělal? Ne. Jo, taky ne. Co se děje? To ne. Bylo v pohodě. Au. Okay. Takže tady máme další skill test. Nevím, proč je ráno, nebo večer spíš. Možná je bohle spíš. Ale jedem, o, skvělý. Ne. Asi je ráno, ne? Počkej, mám bylo, jo, je ráno, ještě je 6 ráno. Mě skok, míno řekl. Čekal jsem, že to přeletíte za kým. Někdo já si prostě řekl, že nevěděli. Někdo bude dělat jako ranní skill test takzvaně. Ne, kámo, jam. Jam. Jo, já. Jam. Já jsem já. Tak já jsem já, dobře. Oho, ale dobrý. Tam auto, když ti spadnou a to vyjede. Jo, padáky. Jedeme po padácích. Yes. A padáky, no jo. To je velmi neskvělý po nich jezdit. Proč jsem to tam. Já jsem se ještě nedostal ani přes první ček, tak je v pohodě. Jo, tak to je celkem dobrý na tebe. Já jsem... What? Já do toho můžu narazit, ok. No to jsou tady ty skoky, tady ty ne. Ty právě jo. Tak, další skok mám. Yes. Ne, do... O ne, padáky. Yes. Okay. Okay, teď neudělej to sty. Je tam prostě opatrně. No to je vončo. Nevím, proč jsem minulý jel tam full speed. Yes, jedu dál. Oh, můj bože. Tak dáme třetí pokus. V pohodě, já už dávám tak desátý na všem. Každopádně mám další checkpoint. Dejte jo. Hodně špatný. Použij si to tady. Je hodně špatný checkpoint. No tady máme wallride, o můj bož, tady je dlouhý wallride. Ne, tam jsou i překážky na tom. Jo, fakt to má dobrou akceleraci. A nemá to dobrý grip. Už čekám na to, jak na konci toho wallrideu bude nějaký troll. Její rubka. Ok, počkat, já tomu nevěřím. Tady bude určitě někde díra, ok, není dobrý. No tady je díra, ale ne, to je skok, tak nic. Jeď! A, je! No jsou tam pusty. Ano, správně. Tam je další trubka nahoru. Ne. Jo, dobrý, oh. Já jsem to ustál. Kámo, teď úplně mega one shoty úplně všechno, kámo. Jo, to je super. Fakt yeah. Nevím, kdo bude první. Já taky ne. Já taky ne, já jsem vsadil na Nika, ten si myslím, že bude první. Jasný, a vypadl jsem na poslední trubce. No. Hej, já musím hrát po dlouhý době na klávesnici, vybil se mi kontroler. Teda, musím hrát po dlouhý době na kontroleru, vybila se mi klávesnice. Ty jsi dal ten RC skill test na kontroleru? Ten RC ne, ale tyhle dva, jo. Čo, co? Takže ty jsi hrál na klávesnici ten RC skill test, ale hrál tady ty dva si hrál na kontroleru? Jo. Ok. A proč jsi nehrál ten RC skill test na kontroleru? Protože ještě nebyl nabitej. Aha, a ty zase není taky nabitej. Teď se nabíjí. Ne. Kámo. To. Teda. Ne, tady jsou autobusní zastávky. Ne, o můj bože. Počkej na autobus. Já jsem zmáčil špatnou klávesu. To už se však já, na to se pojďte já. Ne, vymlouvám, to proříkám já. Aha. Jaká minule, že zmáčil se špatnou klávesu, vystoupil jsem vám z auta za jízdy. OK, tak tady to rozhodně autobusní zastávky jsem nečekal, že bude takhle těžký. A jsou? Takže, to je skvělý. Ne, tady jsou ty trubky, o. Ne, na konci ne. Ne. Já tady chci vychýt, o můj. Aha, trubky stresovat. Jsi to dal? No, yes. Jo. Yes. Se zaseknete na 100% na těch autobusových zastávkách. Jo. Jo. To mě asi úplně netěší, hele. Hlavně Niko. Aha, hlavně Niko, najednou mě zase podceňuješ, co? No, já jsem tě vždycky podceňoval. Já vím. A dost. On to dal nebo ne? Což to ten akceleruje? Už akceleruje. Proč já jsem to ještě nedal? Aha, kámo. Konečně. Ne. Dívejte, řadil jsem zpátky na klávesnici a ukazuje kámo. Se, kdo je tady lepší. Jeď, nebo leď spíš. Teď to nepřeletě ten checkpoint. Okej, okay, yes, tentokrát to nepřeletím. Yes. Kolik to mám vlastně? Aha, 12 checkpointů. Nějak málo na takový skutost. Aha, já už jsem na 6. Já jsem na 4. Co tam dává v Minexu do problémky? Teď jakoby už nic. Aha, tak už jsi na 4. Říkám teď už nic, jakože teď už jedu. Po? Mega velká díra, já jdu do velký díry. A padám, já padám velkou dírou. Let's go. O, jsem na dole, dolešku velký díry, tady voda. Ve velký díře voda.
O, a víš, co tady je jinýho? Finish. To je super. OK, takže tady máme další skill test, zase z Entity, XF samozřejmě. Nějaký, je to krátký teda, 1.5 míle, jsem se díval, tak uvidíme. OK, máte jít, musíte jít za tím checkpointem, vlastně asi jo. Jsme mohli. Rozhodně. Asi jsme mohli, mám pocit, že jsme mohli. No, jako jo. Co? Já mám nápad, možná mám nápad. Jako já dobrý to vidím, naštěl. Tak... Aha, no tak. Jo. Proč to vás? No to je tím, kde? Já se tam nevím. Já se tam snažím dostat. Kam? No dovnitř. O, yes! Konečně, můj bože. Ok, jsme bludišťáci. Oh, tady jste jeli okolo. Okay. No tam musíš jet, no. Ok, tady asi ne. O, what? Ok, Niko zmizel. Tady? Tamo, já vidím tu rampu. O, čau. O, oh, yes! Hello. Jsem tam brute force, jeden. To! Ok, dobrý. Yeah. Co tady je? Tady nevím ještě, jsou tady jaký boosty jsem viděl. Tady to je taková, taková ta random... Proč jsem kouř? What the fuck? What the fuck? Jsi kouř? Já jsem prostě zaseklej v té animaci toho kouře. What the fuck? Pomoc. Petuješ, eh? A ty taky, Niko? Proč jsi taky kouř? Já nevím, já se necítím jako kouř. Do, au. Ne, kámo, co to je? Já jsem prostě kouř, hej, co to je? Co spožil, no co? Kam? Jak to mám vidět? Já prostě jsem docela kouř. O, já můžu jít do prvního pohledu. Ale to je, hoši, já jsem tady někde dole. Tak to si asi jel špatně. No, já jsem tady někam spadl. Aha, no, tak se respawni. Aha, nebudu se respawnovat. Ok, já jdu v prvním pohledu, to dělám. Ty to děláš v prvním pohledu? Uh-huh, protože to ani nemůžu vidět jinak. O. Okay. Ne, já jsem, kdo tam je pomalu, já jsem jel full speed. Ten, kdo dělal tuhle lineu, tak je ďábel. Yes, oh můj bože, já tomu nevěřím, kámo. A pořád jsem kouř. Tak se nespawni. Au, už nejsem kouř. Klasický GTAčko. Já dělám parkouristu. Já když jsem to jel full speed, tak mě to šlo, teďko, když mě to někdo jsem kvůli někomu spadl. Já dělám Taryho, ne? Já dělám Taryho, kámo. Že nemůžu mířit se zbraněma, takže... Počkej, ty děláš Taryho, takže jedeš rychle autem. Ne, pěšky, jedu rychle pěšky. O, a jsem zase naspátek k motorce, prosím nezůstaň kouř. Ne, to je jiná motorka, a je. Okay, po busech, jedu po busech. O, potom tady musím jít po jeřábu, to je skvělý. Yes, jsem tady. Uh-huh. Tohle byl nejnapínavější okamžik, co jsem zatím zažil v GTAčku. Nedělal? O? Já taky ne. Co se děje? To bylo v pohodě. Au. Jeli, vem ten padák. No, yes. Motorka. Kámo, what the fuck, GTA. O, batina. Prostě GTA movement. Co mám tady? Jsem se zkrátil. Ne. Oh, tady je platforma. Ne. A samozřejmě, že je to vončo. A já jsem spadl v super skvělý. Mám motorku. Nahoru. Jdi nahoru. Tak, yes, jo, tady dobrý. Jsou díry. Ne. Kámo, no ty je jako vždy první, čím to asi bude. To je jednoznačně mapou. Hm? Ne, má custom boty. Jo, má custom boty. Oh yes, já jsem to vzal takhle, let's go, já jsem ani nečekal, že bych to vzal. Kámo, kam tady, kam mám? Ani nevím, jak bych tady to vzal jinak. Počkej, kámo, jak tam mám je? To mám jako po tom jeřábu. Já absolutně nevím, ale... Okej, okay, skvělý. Proč jsem za... Okej, okay, dobrý, what the fuck, já jsem prostě zasekl na tom nejdivnějším místě na světě. Okej, okay, já se jdu naspátek úplně. Kam co tady ten nájezd je, oh můj bože. Co to je? Aha. Aha, ok, tak jsem to vyřešil takhle, skvělý. Yes, Roztáhni ten padák. O, neroztáhni. Kamo, víte, co se mi stalo? Já jsem skočil s tím padákem a padákem jsem trefil zeď v momentu, kdy jsem se... tohle, když jsem se... Kaktusy. Jak jsem říkal, transformoval. Oh my god, batina. Mama je to zabilo. Ty jsou kaktusy. Aha, asi jsem neměl jít. Yes, pojď. Kamo, co tady to je zase... Nejsmysluplnější věta. Co tady to je? Já jsem tady prostě zaseklej, oh můj bože. Nový rozhodce. Tak to je úplně už jako vedle toto, to je jako jiný vesmír. Už chápu. Ale co to je? Já mám ruinery, ne, já jsem zase kouř. Proč jsem pořád zase kouř, do pí... Já jsem tam. Já se to... Já mám ruinery. Tak já, no vidíš. Nebuď kouř. Kam proč jsem kouř, co to je? Pomoc. Já jsem dobrý, už nejsem kouř. Entity, co jsem na zpátek. No jako nebylo to zase tak těžký.
Je to je celkem tak intenzivní tady ty... Nebylo to. Tam tady ty autobusy. Ne, má dobrý, už jsem yes. Se měl dlouhý. Já tomu nevěřím, já jsem to actually vyjel. Jest tady BMX. Gledím. No tak. Kamo? Yes. Já to nechci hrát. To dodělej. Jo, díky za radu.